uslyšíte rychlou swingovou píseň od Duke Ellingtona a bude to It Don't Mean a Thing. Taky, přátelé, v 11 hodin na Staré radnici budou fanfáry brněnského poledne. Takže kdo by náhodou chtěl si jenom tak odskočit, tak můžete a pak se zase rychle vraťte. To jsem dostal takový pokyn ze štábu Brassfestu, tak aby jsme byli všichni v obraze. V 11 hodin brněnské poledne, Stará radnice, fanfáry. A teď pokračujeme dál, že pane řediteli? Nyní vám zaspíváme a zahrajeme píseň It Herber Be Tonight.
Thank you.
Tak my vám moc děkujeme za tu atmosféru, co jste nám to vytvořili, a nyní se s vámi rozloučíme písní Sway. Petr Janda, Petr.